Jsme na třetí zastávce a my jsme různá témata kázání. Tady bratr pastor Jiří je z Varnsdorfu. Až z Varnsdorfu neváhá jít proto, aby vám vyřídil evangelium. Proč? Protože pozná, že Ježíš je živý. Protože jako zachránil jeho, tak chce zachránit každého z vás. I když Bible říká, že Boží slovo je bláznosti tomuto světu. A mluvil velice o závažné jedné věci, a to je o určitém období člověka a času. A jednou jsem taky viděl takový krásný evangelizační letáček, kdy bylo malé dítě, a co se ještě evangelia, tam byla poznámka příliš malý. Pak tam byl člověk náctiletý a tam bylo příliš zamilován. Pak tam byl člověk s rodinou a bylo to u toho poznámka příliš zaměstnán. Pak tam byl důchodce a byla poznámka příliš starý. A pak tam byl hrob a u toho poznámka příliš pozdě. Co tím chceme říci, je to, co říká Bible, že každý den je den spasení. Od toho dítěte až po toho důchodce. Dokud z tohoto světa neodejdeš, máš svobodnou vůli se rozhodnout, kde stráví věčnost. Tvoje rozhodnutí bude mít vliv na věčnost a je úplně jedno, jestli máš vysokou školu nebo si vyšel z vaší školy. Důležitý je postoj tvého srdce. A chtěl bych vám říct to, co řekl Ježíš, když tady chodil po téhle zemi a vrátí se, on nezůstal na kříži. Mnoho lidí chodí do kostela a pořád tam koukají na ten kříž, na pána Ježíška, ale on tam není. Bible nám jasně říká, že Kristus byl zkříšen a byl vzat na nebesa, se po pravici Boží, o majestátu, a je připraven si připravit svou nevěstu, jak praví písmo. Pokud tomu nevěříte, přečtěte si písmo, když kamenují prvního svědka Štěpána, tak je psáno, že viděl otevřená nebesa, viděl tam syna člověka stát po pravici Boží, pána Ježíše Krista. To, o čem si mluví, je o čtyřech místech, které charakterizují člověka, který slyší Boží slovo. Je to podobenství o rozsévači. Pán Ježíš vykládá lidem tak, aby byli schopni s tím svým intelektem porozumět. A proto říká, vyšel rozsévač rozsévat. Tu některé té zrno padlo na cestu, ale přiletěli ptáci a to zrno rychle se zobali. Pak jiné zrno bylo tím hozeno do trní, ale protože bylo v trní, nemohlo vzejít a vydat užitek. Jiné spadlo na skálu. Tam rychle vzešlo a protože nemohlo zakořenit, tak uslo. A pak čtvrtá místo, kam může to zrno padnout, je do dobré země. A to zrno se chytlo, vzešlo a přineslo užitek. A učeníci se ptají, pane Ježíše, vysvětli nám to podobenství. A on jim říká, i vy jste tak nechápaví? A říká, rozsévač je ten, kdo mluví Boží slovo. To jsme my, kteří vám kážeme evangelium, abyste mohli být zachráněni na věčnost. Víte, ty lidi, kteří jsou teďka v pekle, by dali nevím co za to, kdyby mi někdo řekl, kráčíš tam. To je skutečná láska, který bratr řekl, když vynalezeš lék, tak skutečná láska je, že se s ním podělíš o to, aby druzí lidi byli zachráněni. Pokud my známe pravdu, ta skutečná láska není to, teďka sedím na své zahrádce u trávníku nebo bazénu, skutečná láska je to jít a říct to vám, kteří kráčíte bez Pána Ježíše Krista do místa, kde nechcete být na věčnost. Takže Pán Ježíš vykládá učeníkům tohle slovo. Semeno, padle, to je to Boží slovo, padle na cestu, je obrazem lidí, kdy přiletěl ptáci a se zobou ho, to je obrazem lidí, jejich srdce je tvrdé, to znamená, nedotčeno ještě Bohem, evangeliem, nezorana tvrdá půda a prostě to slovo Boží se od ní odrazí, jak pitonkový míček od zdi. To je obrazem těch, kteří jsou to slovo Boží, je hozen na tu zem tvrdou. Ale vždycky to Boží slovo může něco udělat, může udělat tu první brázdu toho v té tvrdé zemi. A ty ptáci, to je ďábel, který přichází a bere to Boží slovo z lidských srdce, aby neuvěřili lidi a nebyli zachráněni. Jsou to možná tvoji kamarádi, možná tvoji spolupracovníci, kteří se ti při první chvíli vysmějí, ty věříš, že Ježíše
nepřeskočilo ti, takhle to jsou ti ptáci. Semeno padle do trní, to jsou lidi, kteří uslyší a řeknou, to je super, to je paráda, hele, jdu zatím. Ale pak řeknu, víš, bratře, dneska nemůžu do církve, ne, já nemůžu Bohu sloužit, já tady mám teďka tolik starostí, tomu ty nerozumíš. Ty obrazem lidí, kteří prostě ty starosti tohoto světa neporozuměli moci evangelia a starosti tohoto světa, to slovo absolutně v ní nedá prostor, aby je změnilo, nezakoření a nedají vůbec žádný užitek. Prostě mrtví lidé, kteří sice poznali tu zprávu, ale neuchopili tak, aby měla užitek. Slovo padne na skálu, to jsou lidé, kteří z radosti to přijmou. Možná mluví o tu chvíli prvotní o Pánu Ježíši, ale pak časem přijdou zkoušky, přijde tíseň, možná pro následování. To, že tady my kážeme, je Boží milost v tomhle českém národě, že ještě můžeme tady svobodně kázat, ale podívejte se z 100 km dál, do západní Evropy, Anglie a tak dál, mnohých některých míst, tam když začnete mluvit, kde je kompromis, kde je problém s policií. A nebudeme mluvit o našich bratrech a sestrech Indie a další státy, kde prostě vás zabijou klidně. Takže obrazem těch, kteří jsou na skalu, jsou lidé, kteří přijmou to Boží slovo a váží se do míry té, pokud je to nic nestojí. Ale jakmile by je to něco stalo v té zkouškách, tak to slovo tím, že nezakořenilo, není pevné a jsou vyvrácení. Ale potom je poslední půda. Poslední místo je dobrá půda. Víte, když zemědělci chcou zasét, tak musí s tou půdou něco udělat. To není tak, že prostě si zemědělec řekne, hele, je suchá země, neoraný, já vezmu sebe hodit to tam. To by byl ten zemědělec fakt blázen. On ví, že jsou nějaké postupy, které musí udělat pro to, aby tu půdu zurodnil a v určité pozici té půdy, kde je skypře a tak dál, hází do tohoto semena, aby se chytlo. Takže takhle to je obrázem té skupiny lidí, kteří uslyšel Boží slovo a hluboko padne do dobré země, tak hluboko, že to přinese užitek. To znamená, že nejenom, že to změní jejich životy, ale oni jdou a tu dobrou zprávu, která změní jejich život, se podělí s ostatními, takže to začne mít vliv a lidé přicházejí ke Kristu. A Bible říká, že přináší užitek 10-násobný, 30-násobný, 60-100-násobný. Tak mluvil Pán Ježíš. Proto, milí posluchači, chci ti říct jedno. To, jestli uvěříš Pána Ježíše Krista, nebo ne, není otázka tvého vzdělání. Není to otázka tvého intelektu, toho, kolik si toho nabral, nebo jestli se zeptáš umělé inteligence náhodou. To vůbec tohle není otázka. Je to otázka postoje tvého srdce. Postoje tvého srdce. To rozhodne. To, jestli přijmeš tohle nabídku Ježíše Krista, nebo se vysměš duchu milosti, rozhodne o tvé věčnosti. Je to vážná věc. Každý z nás, kdo je dále u Pána Ježíše Krista, se setkal určitě s lidmi, kde mohl vidět to ovoce toho, když ty lidé přijali tuhle dobrou zprávu a změnili to jejich životy, a mohl vidět taky ovoce těch, kteří řekli, Bůh mě nezajímá. Vysmáli se duchu milosti. A už tady co nejsou. Já sám můžu o tom vykálit. Před 32 lety jsem uvěřil v městě, kdy byli tak první, co mi do Bůh, kdo mi poslal do cesty, byli Romové. Chodil jsem každý den za jedným Romem, prostě byl na droga a tak dále, různý. A prostě obrátil se a viděl jsem, jak přichází změna do té rodiny. Jak lidé, kteří byli v prokletí, neměli čím svítit, najednou prostě Bůh jel tak, že se ztratil dluh a tak dále, aby mu pokračoval. Ale pak jsem viděl taky lidi, kteří řekli, nezajímá mě to, já s drogama skončím, kdy chci. A pak se člověk dověděl za nějakou cestu, že si to hodil pod vlaky. Víte, to je tragická věc. Mluvíme otevřeně tak, jak praví písmo. Bůh miluje člověka, ale pokud budeš z tohoto světa nesmířený s Bohem, nebudeš mi zastánce, když budeš stát před Bohem. A to si buď jistý, že každé koleno poklekne a každý jazyk vyzná, že je Bůh. Víš, já tady nejsem v pozici toho, kdo by tě chtěl mraj nebo kárat. Ale jsem v pozici toho, kdo má věřit to, čemu věří. A já jsem uvěřil a beru vážně Boží slovo, za které Ježíš umíral. Proto ti říkám, Ježíš Kristus tě miluje tak, že nahý on, Syn Boží, který mohl říct otci a poslal by legii andělů ho zachránit, vysvobodit, on nahý na kříži se nechal přibít potupně za tebe, za mě, za každého z nás. Aby si na věčnost mohl být s ním. Aby ten trest, který mu každému náležel skrze jeho hříchy, nemusel snést na sobě.
tohle udělal Ježíš pro tebe. Tohle je skutečná láska. To nemá nic s tvým motýlkama v břichu, nebo co já vím. To je prostě postoj toho, který miluje. Boha, který dá svého syna za nás hříšné. A Bible říká, že možná za dobrého člověka by se našel někdo, kdo by byl ochoten se obětovat. A za vrahy smilníka tohle všechno? Je tu někdo mezi námi, kdo dá svůj život teďka v tuhle chvíli za nějakého pedofila, který zneužil tolik dětí, za nějakého vraha? Já upřímně říkám, nejsem takhle nastaven. Tohle dokáže jenom Bůh skrze svou lásku. A nebo služebníky, který povolal, kteří byli ochotní. Jsou různé příběhy božích služebníků, kteří třeba šli na smrt, protože byli jedni dvojčata, ten jeden bratr byl odsouzen na smrt, oni si to on nevědomky na tým svým bratrovi si to vyměnil s ním. A šel na tu smrt, ten trest vzal na sebe, tenhle bratr. A ten druhý bratr, který nevěřil, zdále skutek uvěřil. Víte, to jsou silné příběhy, ale to by ten člověk nedokázal, kdyby Ježíš Kristus nebyl v něm. Takže milí posluchači, situace a čas je vážný. Pán Ježíš Kristus říká ve svém slově, že se vrací. Vrací se pro svou nevěstu obmytou jeho krví, posvěcenou, připravenou, chce ji mít svatou. Taky říká, že dnes je ten čas spasení. Pojď Ježíši, dej mu svůj život. Rozhodni se pro něj. Rozhodni se pro něj. A pokud chceš o Bohu více vědět, přijď dneska v 18 hodin do Sokolského domu, kde prostě budeme o Bohu více mluvit, kde se budeme modlit za lidi, jak praví písmo, ty Pán potvrzoval jejich slova, znamení zázraky. Buď poženou. Amen.